Nazdar Beskyďáci. Posílám vám jenom krátký zdravec z návrší s názvem Marek, kde stojí kaple svatého Marka z roku 1714. Jedná se o bývalou poutní kapli, kam věřící každoročně v dubnu před svátkem svatého Marka chodívali sloužit pobožnosti za úrodu a také za nová kněžská svěcení. Kaple svatého Marka se nachází nad Frenštátem pod Radhoštěm. A nedaleko odsud se otevírá také krásná vyhlídka. Na vyhlídku se spolu budeme podívat. Ale teď ještě od kaple trošičku výhled na Radhošť, na pustevny. Tamhle máme Čertův mlýn, Nořičí horu, Kněhyni, Smrk, Lysou horu, Ondřejník. Svatý Marek, tamhle je hora Červený kámen nad Kopřivnicí a tamhle máme Veřovické vrchy s Velkým Javorníkem. To je ten úplně napravo. Přes Marek chodívali poutě na Radhošť. Jak už jsem určitě kdysi říkala, poutní turistika je vlastně první turistika, která v Beskydech byla realizována, protože organizovaná turistika vznikla až dávno poté. Křesťanští poutníci tak byli první, kdo navštěvovali tyto hory. Tak, ať tady zbytečně nemelu blbosti, budeme se podívat ještě tamhle na vyhlídku. Tady z vyhlídky, no řekněme z vyhlídky, je zase vidět krásně Radhošť, tamhle pustevny, je vidět dokonce stezka Valaška, sedlo Pindula, tady máme Veřovické vrchy, Velký Javorník, tady máme horečky, tady máme skokanské můstky frenštátské slavné, centrum města, dva kostely, Červený kámen, Janičkův vrch a tady už máme Palkovické hůrky, Kazničov, tady se nachází obora u hradu Hukvaldy. Hrad vidět není, koukám. Tak, když se pootočím, tak tamhle je zase kousek Ondřejníka, ale tak to už nic. Doufám, že vás aspoň takovýto krátký náčum do Beskyd potěšil. Pro vás, co nejste místní, tady vidíte, jak jsme na tom se sněhem, s mokrem, s počasím. Já myslím, že to stačí a že se teď můžeme zase rozloučit. Takže mějte hezký den a u příštího videa zase na viděnou.